Blíží se nám další zápas, už zbývá jenom nějakých 11-12 vteřin. Vidíte sami 5 na 4, bylo to teda 5 na 5, Kostla a tak nakonec jde na golmana. Tak nakonec zas ne. Tak jak? Hoši, máte pár vteřin, rozhodněte se. Tak nakonec jde za brankáře, takže to bude 4v5, pokud jsem dobře viděl. S tím, že my jsme 4, nemáme centra, nemáme brankáře a oni myslím nemají levýho obránce. A jinak mají všechno. Včetně golmana, takže to bude zajímavý, aspoň uvidíte, jak se hraje proti lidskému brankáři. Au, moje čelist. Trošku nechápu, že za obránce mám 14. To si musím nastavit ještě, nebo projít si to nastavení. Nicméně je to Toronto versus Sharks. Sabo nastupuje. Tak ne. Hele, Ragulin zase hraje. Ha, tentokrát na pravým křídle. A já, teď jsem Tyrkisovej, jo, já jsem tady ten, teď co teda není vidět. Dobře, Volman, dobře. Já jsem tady ten Tyrkisovej teďka co, a já myslím, že jste mě viděli, ne, jako. Nebudu to vysvětlovat neustále. A oba dva jsme udělali to stejný. Dobře, dobře. Pětko, dobře. Dobře, ještě lépe. Škoda. Gól! Já jsem se zrovna díval na sebe, kde jsem a gól. Já jsem ho neviděl ani, takže... Oh my god, tohle mě štve, ale... Že když hrajete týmově, tak se tohle neděje, že jo, protože... Prostě jako se nelívuje, ale když hrajete open lobby, tak se očividně lívuje. Nebo ne očividně, tak se prostě lívuje, no, což mě jako štve. Nebo možná se dívá na tu. Možná mu křivdím, možná se dívá na replay, jak se tam ten gol dostal. Já jsem ho sám neviděl, takže jsem se mohl podívat taky. Ale na druhou stranu zbývá 5 vteřin, už ani ne, už je konec, takže... Takže to nemá cenu. Ale nicméně vedeme 1-0, což je dobrý. Vy máte výhodu, vy jste ten gol na rozdíl ode mě viděli. Co zkoušíš, vole? Cože mě ten puk minul, jo? What the fuck? To mě překvapilo dost. Já jsem schválně takhle najížděl. Já jsem chtěl ten ze třetiny. Ne, to bylo málo. Ale jo, dobrý. Asi se ten brank... No tak, ale kdyby střílel z doprava, tak je to gól. Ten gól mám byl úplně vlevo. To je škoda. Dobrý, na obranci mě baví. Jinak, že se učím tu obranu, že jo? Sorry. Což se mi bude hodit i domů. Gól! Zrovna komple to tam dal. To se mi bude hodit nejenom do multiplayeru, ale taky, že tam můžu... Že tam můžu střílet, že jo, po buli tady. Ten gól nechci vidět, já chci vidět tu... Jestli se mi podaří ten gól. Rychle, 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 pojď. Ještě kousínek. Už to bude. Tak jo, jak to bylo, jo. Aha, jo. A... Ne! Do prčic. Dobrý, jo. Ups. No ještě, že tak teda, teď jsem měl štěstí, teď jsem to dodrbal solidně. Ne, golmanovi. Golmanovi ne, raději. Škoda. Já jedu moc dopředu, já jsem přece obránce. Něco jste tam zapomněli, hoši. To offside. Raguli, neseš v offsideu. Tyjo, ten je obr, ten center, vidíte, jo. Jo, no, na normální golmany, že jo, na lidský je... Oh, je dobrý střílet. Protože i z dálky třeba, protože oni to prostě a jednoduše... promiň. Zelenáku, chtěl jsem to na tebe. To je moje.
Protože oni, že nemusí třeba dávat pozor a můžou padat i takhle góly. A bych měl být já. Vidíte? Třeba tohle. To by se normální umělé inteligenci nestalo, že jo? Gól! A je to bitka. A nemůžu se k sobě nějak dostat, už. Trest za co? Nesportovní chování? To bylo nějaký rychlý, člověče. Ono povalil na zemi. Že to prostě dostřelil do brány, tak bitka hned. To mě občas štve na tom, že jo, tohle jako... Měla by spíš možná střílená přihrávka tohle. A jak nevadí, mám střelu. Oho, dobře ho složil. Když tak jsem tu pro tebe, vzadu. Ježiš, what the... No ještě že tak. Já si kryju tady... Škoda. Cože, jak se může přece mě takhle dostat? Jak se může přece mě takhle dostat? To je moje chyba, no, bohužel. Sorry, Hoši. To je moje. Nedokázal jsem ustrážit svého hráče. Dobře. Podrž. To mě ale štve teda teď ten gol. To je moje. Uf, no ještě, že tak. Ale... Měla být žabka. To měla být i žabka. Takže zatím můj výkon nic moc. Jako mám plusové statistiky, ale to jenom z toho důvodu, že... jsem to, že jsem byl u dvou gólů. Ale to jsem moc nepochopil, ale schválně si to stíhnu. Šup. To asi nestíhám. Jsem vteřin, omega. Jo, a dívejte se, jo. Asi jsem měl být blíž k němu, nebo spíš před ním. Ale dobře. 2-1, tak furt dobrý. Aha. Já myslím, že tam někdo najíždí. Zelený mimochodem nehraje, všimněte si, stojí na bury. Ale tak aspoň to, aspoň nešli do útoku. Zelený nějakou hrej. Ne, jsme v oslabení, není fér. Oj. Dobrý, ještě že tak. Já jedu. Škoda. Ne, počkat, počkat, nemůžeme 3-1, tyjo. Co se občas stává, jo. Zajistře, když hrajete s umělou inteligencí, tak on prostě... na to kašle a já jsem sám proti třem, to je dobrý, jo. Dobře, Hekit, pojď sem. Ale ne. Sorry, Hoši, to mělo být doleva, ne rovně. Měl být zelený, už hraje. Škoda. No, dražte to tam. Je. Yeah. Odpál to tam. Všimněte si, jak ten lidský, ale ten golman není moc dobrý, mi přijde, jako on dělá docela zajímavé věci. Jako je pravda, já jsem ještě takhle nechytal, já jsem chytal, že jenom proti umělé inteligenci. To znamená FB a Pro, no teda Live the Life, nebo jak je to, takže jako úplně nedokážu posoudit. Nicméně si myslím, že jeho pozice nic moc, teda jako v tom zápase, super. To musí mít golman. Že tak teda. Já musím si změnit to číslo, mi ta 14 rozčiluje.
chci 36. Což mimochodem to bych taky mohl říct, proč 36? Je to z toho důvodu, já jsem levý křídlo teď. Jo, protože máme agresivní vyhazování. Z toho důvodu, že když jsem si tenkrát v NHL 98 zakládal svůj tým, a to úplně celý tým, já jsem tenkrát fandil Dallasu, jo, prostě byl jsem úplně hotový z Dallasu, tak jsem si udělal úplně vlastní tým jenom z Dallas, jo. To znamená, že tam byli prostě já, jo, nějací kámoši, dokonce tam byly i postavičky třeba z Pokémonu, který jsem tenkrát žral, Ash Ketchum a takhle. To si nedělám srandu, jo, to myslím vážně. Byla tam Jesse James a takhle. A tak jsem si, teď jsem zakládal sebe, že jo, a říkal jsem si, jaký číslo si můžu dát. No a napadlo mě na sopky 3, jo. Vykladoval jsem si faul, naštěstí. Napadly mě na sopky 3, takže 3-6, z toho vzniklo 36. A vzhledem k tomu, že jsem to tenkrát úplně neuvěřitelně, že jsem to tenkrát neuvěřitelně drtil. Samozřejmě tam byla jenom jedna sezona, takže jsme byli všichni neustále nováčci. Sorry. To je moje. To je zase moje, to mě poser. Já jsem se mu měl nabídnout a ne tam. Druhý gól, který je můj. Ach jo. Takže jsme byli všichni nováčci, že většinou já jsem vyhrával cenu pro nejlepšího nováčka sezóny. To jsme mohl. Jo, já jsem vlastně. Já jsem zase počítal s tím, že jsem zelený a ne Kyrgyzovej. Malém gól. To mě možná zvalilo tam. Dobře, golman. Takže proto 630. Je tam někdo? Dobrý, no. Já jsem to chtěl poslat po tom mantinelu. On se předtím zastavil a udělal tohle, no dobrý. To bylo zajímavý. 2 minuty, no jistě. Dobře. Teď bych mohl dát gól, odčinit tu ten svůj neuvěřitelně velký fail. Dvojnásobnej dokonce. To mám, tak nemám. Škoda, to byla střílená střela. Že tak, bylo to nebe... Offside! Ty vole, hoši. Hou. A hlavně, že o tom mluvím, že? Já tam rovnou jedu. Nech to být golman. A ten moc má... No, dobrý. No, dejte góla. Jo, dobře. Mám asistenci. Haha. Odčinil jsem ty svoje neuvěřitelné faily. Mám asistenci. Společně s Ragulinem. Ups. Ups, brankář. Mimochodem, všimli jste si, že jsem ho donutil já to vyhodit toho golmana. Že to málem zase smrdilo gólem. Nebo ne málem, to docela dost smrdilo gólem. Za toho obránce to není ono. Ono to není ono ani za toho útočníka, ale za toho útočníka jsem si jistější. Ono přeci jenom v tom útoku je to jednodušší než v obraně. Alespoň pro mě teda. Nicméně vedeme 3-2. S tím, že to mělo být 3-0, kdybych nebyl lama. To je super. Taký super pocit. To co? A jdeme za chvilku na třetí třetinu. Až se pánové uráčí. Už. Mě napadá, že bych mohl, pokud vyhrajem, tak bych mohl udělat nováček 3. Teda jako být už... Co to je toto, když jsem to rozehrával, kurník šopa? To nechápu toto. Já jsem to odehrával, ten puk. Tak proč jako nic? Zakázaný, to je icing. Není. Ale fakt, já jsem to odpinkával ten puk, já nechápu, proč on nic neudělal. To je moje.
Není, já jsem pomalej. Uf. Máme dokonce, my máme přesilovku dokonce, brání veře. Ale nechápu, já jsem prostě jasně držel levej pravej button a odpinkával jsem to, nechápu, proč ten hráč nic neudělal. Tak nerozumím tomu občas. To nebylo rozumný. To tam možná zrasoval ten hráč. Tak ne. Co tam zkouší golman? Budu ti pomoct. A nebo tak. OK. Au. A zase jsem udělal chybu já, ano. Já jsem měl přihrávat daleko dřív. Já jsem to máčko zhruba v tu chvíli, co on do mě vrazil. A přece jenom jsem obránce. Škoda. Raději takhle. Gól. Co, kde jsem, sakráš? Dobrý. Ale to jsem podělal ten útok, to je škoda. Boom. Vidím to nabít. Nebude. Nepřekvapuje. Pepičku, ty na mě nekvíkej. Hele, já. Jo, jak mě srazil, no, no. To byla moje chyba, moje blbost. Takže což. Byl jsem amatýr, dostal jsem strom. Já jsem přihrával. No, přesně takhle na zelenýho jsem to chtěl taky odehrát. Nevím, kde jsem teda, ale. A ono je to stejně jedno. Dobře. A je tu bitka. Dáme, vole, ha? Pojď, vole. No pojď. No mačkám. Já vlastně mám, myslím, nastavený, že se nebiju. Nikdy. A já nechci dostat 2 minuty. Oh. Škoda. No pojď, ano. Škoda, že nemluvíš, když mám u tebe přímo mikrofon, to by bylo lepší. Takhle si mnozí lidi můžou myslet, že jsem blázen, no. Pepičku, teď něco řekni. Neřekne. Prostě na to kašle. Mluví jenom, když hraju. Dobrý, to byla no to nebylo rozumný, hoši. Pojď. Paul. Sekání, nebo jest takovýho. Kdyby to byl ten center rozehrál na mě. Ou, chytl. Jako sekl. Jeli jste to jako sekl. Bylo dobrý. Sek. Andrew Lapin, 55, kariéra góly. Oni dobrý češtin. Tak ještě jednou, hele, gol, hele, 640 na mě. A nebo tak, no. To má možná... A pojď, dejte nějakýho góla, ať mám asistenci. Aha. Mají ten kompl normálně tam začal střílet. Hackit? Za Hackert. Co je? Co je s ním? Dwayne Hackert. Nějaký zákroky, jo. Tak teď si můžu vystřelit, pojď.
Ale, já jsem přihrával. Ou. Ježiš, jak to je, tam nejsem? Dobrý. Naštěstí nic neudělal, nic nevymyslel. Jeď. Oh. Co je to tady? Chceš něco, vole? Jsem tam šál do ksichtu, chceš něco? Zase to skončilo v jejich bráně. Já si ukážu tady hackerta, co? To je úplně ta stejná akce. Co minule. Jo, to je... Tohle jako nevím, jestli byla nějaká zásadní střela. Já nic nepřebyl, vystředil, možná chtěl mezi betony, musí takový, ale to na nás neplatí už. Oh. Na mě zkoušej. Škoda. To jako zrozehráli. Cože? Jestli to bude gól. Ještě že tak, člověče. Tohle mi dělá vždycky problémy, no. Zase, dívejte. Naštěstí tak, naštěstí takhle. Kde jsem? Ona, jestli se motám kolem branky. Dobrý. Pojď, jestli máš problém. Ty on je blázní. Asi teda vystřelím taky. Škoda, že se to neodrazilo líp. Přihraje, to bylo jasný. Počkej, tam nikdo nejde. No, to vlastně tam já nejsem, že? A vlastně jsem nebyl já. Ale kdyby se to odrazilo líp, tak jsem mohl mít asistenci. Goman, Goman! Dobře, cože? Dobrý vín. Boom. Tak dobrý, tak aspoň vítězství, no, ale... Je pravda, že to bylo taky všelijaký teda vítězství. Tak já ještě než to tady skončí, tak se povám, jak to vypadá tady na druhé straně. 20% render, dobře. Mimochodem renderuju video, který jste všichni dávno viděli. To, že vychází zítra. Zítra myšleno tu chvíli, kdy to natáčím. Už byl nováček jedna. Brzy zjistíme. No, ještě poslední zápas mi zbývá. No tak natočím ještě jeden. No 47 poků, jej. Jej.